ten motard se by dělal úplně zíře. Já tady jdu do deště, pane bože. Aha, jejda. Nemáte kartu? Mám to zrušit? Aha, nemám kartu, nemám nic. Kocháš se a jedeš po předním a... To je pohoda. Čau, vítám tě u nového motovlogu. Jak si můžeš všimnout, prší, svítí slunce. Opravdu to počasí si z nás dělá prdel. Ale já na to seru dneska. Já prostě, jo, už jsem se nachystal, jedu, tak doufám, že tam, kde pojedu, nebude pršet. Protože tohle už mě fakt nebaví. Minulý víkend, že pršelo. Teď vyjedu, zase prší. To je nevýhoda, jak já dělám na směny, tak mám jenom dva volné víkendy v měsíci a neví se, jo, svítí slunko. Že by přestalo pršet teď. Dobré, no. Si otřu kameru. Jo, dobré? Je to dobré? Máš to dobré? Máš, dobré. Tak jedem. Minulý víkend jsem si řekl, že půjdu trošku potrénovat jízdu po zadním a popředním na letiště. Že se na to zaměřím, abych mohl trošku vybrousit ty hrany, ty nedostatky nějaké, ošahat si to. Ale bohužel jsem měl problém se spojkovou pumpou, protože v minulosti jsem dvakrát spadl ve vysoké mítě. Jednou jsem tam neměl ty blástry, takže všem doporučuji, aby si koupili blástry. Jednou dostala ta pumpa vlastně přes páčku ranu a vznikla tam taková mikrotrhlinka. Párkrát se mi to zavzdušnilo, ale víš co, nebyl to úplně takový fatální problém. No ale jak jsem dojel na to letiště, jo, že se půjdu projet, tak vůbec, už to nefungovalo, jo. Prostě už tady mi to rosilo hodně, takže ta z té mikrotrhliny se stala trhlina. Nicméně Zbiňa mě zachránil, dodal mi víčku, dodal mi náhradní pumpu, takže díky Zbiňi. No a spoustu lidí se nás ptá, jak často trénujem. No, to je taková otázka, jak často trénujem. Upřímně vlastně, třeba jakože, kdybych to měl tak brát, jakože jdu na letiště potrénovat po zadním, tak no. A sem jezdíme kousek od Vyškova, je takové letiště. Jsem byl před pár lety trénovat, takže můžu to tady dát, kdy naposled jsem trénoval po zádech. Byl jsem tam aj s KTMkou, že potrénoval nějaké ty skrypy kdysi. Jo, že prostě jezdil tam zpátky a potom se nahecoval. Akorát já jsem ten typ člověka, že mě úplně nebaví, víš, jako jezdí na ty letiště spoty a trénovat. Jako celý den, že bych tam jezdil jako nahoru dolů po zadním. Já mám prostě rád, když se takhle jdu v klidu projet někde na výleteček, takový lehký adventure okolo komína. A je máme trošku mokro je tady. Takže dneska vás opět protáhnu tady po místních okreskách a třeba během cesty potrénujeme tu jízdu po zadním a po předním trošku. Že zase na druhou stranu dneska, jak nemáš motarda, neumíš scrape, že dřív se dřeli SPZky, dneska se dřou blatníky. Je spoustu šikovných kluků, který se tomu, a holek samozřejmě, který se tomu věnují a umí takové ty americké triky, víš co, jak skáču po tom sedle a tak dále. Ale jak říkám, jsou taky ten prototyp toho jezdce, který má rád tu pestrost, takže rád si zajedu s tím motárdem na okruh. Vlastně díky té Husqvarně jsem měl možnost se svést ze spousty předníma jezdcama, vlastně ze supermoto. A to se mi právě na tom líbí, jo, že prostě potrénuju okruhy, potom si řeknu, projedu se tady po těch místních okreskách, potom OK, můžu si hodit ty záda. To je právě naprostá paráda, co se mi strašně líbí, že prostě máš tady jednu motorku a můžeš s ní zažít prostě spoustu takových zážitků. Jediné co, jsem ještě nebyl, tak jsem ji chtěl vzít na nějakou motocrossovou trať, kde jsou nějaké rozumné skoky, trošku potrénovat, jo, protože třeba jestli supermoto, trénuju, že normálně dojdou na motocrossovou tráť a trénuju s motárdem, že potřebuješ nějak natrénovat ten terén. Takže to jsme ještě nevyzkoušeli, ale určitě jak tam pojedu, tak vám nic neuteče a bude z toho videjko. Kdyby tady nebylo mokro, tak si to můžu tady, jo, krásně stříhnout, ale tak nedá se. Ne, Hončo, prostě tady ty okresky. To strašně baví, já to miluju, to je plná parádička. Mám okrát cesta, tak trošku opatrně. No ještě jak jsme byli minulý týden na tom letišti, tak jsme chtěli porovnat dvě Aprilie MX 125. Jedna vlastně Zbiňová,
po jeho finálním ladění a druhá Aprilia MX vlastně před tím, než už Zbyňa naladí, tak vám tady můžu dát nějaký krátký úryveček. Pikachu, že teď vyjedeš do lesa, jo, to vypadalo, že je sucho, tady vyjedu zase mokro, tady je sucho, krát na té cesty bych si tam možná mohl dát další převod, že mi to přijde zbytečně moc krátký. Ty tady ten štěrk, vole, ježišmarja, moje nervy, vole. Zbyně na tom jenom emisu měl vlastně daný karburátor Zenesser 125, že se mu tam líbil takový počí sítíž na páčku, no akorát jak si jsme zapomněli ten sítič vypnout, že? Takže to, co jste vlastně viděli, tak jízda vlastně se zaprým sítičem, ale i tak to letělo jako krásně. Akorát tady opravdu si člověk musí dávat pozor, jo, že tady, když byl ten déšť, tak to vyplaví štěr, že samozřejmě po prostředku není úplně ideální jezdit. Já nevíš, co tě tady bude čekat za překvapení za tou zatáčkou. Trošku vody, opatrně, opatrně. Zpomalíme. Krátký převod, bráško. No a právě proto je lepší na takovéto polety ta 690, 701 nebo GasGas 700. Protože to tak netrápíš, no. Jede to 200, no přes 200. Už nejede za mnou nic, nejede. Víš, co jedeš si a ukaž. No, tak se poprednou. Jo, ale musí se kratit, vole, ten motard, vole. To se by dělá úplně zvíře. Pěkně v klídečku, naštěstí škaredě. Všetci jsou doma. Takže klídečku v míru. Jinak já jsem vlastně úplně zadní cestou, protože dneska je ve Zlíně filmový festival. Krásná kulturní akce pro vaše děti, ratolestí, dospívající, dospělé vlastně, takže pro všechny. Takže jsem to vzal trošku bokem, ať nepohoršuju. Nevím, jestli to je okrát cesta, a nebo jenom se tak vypadá. A je to okrát cesta, to je škoda. To je škoda. Počkej, já jdu do vneště. Já tady jdu do deště, pane bože. Ne! To je škoda. Protože tady jsem si takhle letěl se skutrem Peugeot Ludix. Tady jsem letěl pravou zatáčku. Jsem to tam vyslal a spadl jsem. Ježíš, to je taká škoda, to je taká škoda. Dívej se, to jsou úplně nádherné zatáčky na supermotu. Nevadí, příště. Tady vás můžu vzít ještě na takovou exkurzi. Ze Zlína jsme se dostali do obce Ludkovice. A následně tady směřujeme na Luhačovice, lázeňské město, kolonáda. Doporučuji taktéž navštívit, ale když zatočíme tady doprava, tak tady se dostaneš zadem na letiště. Tak dobré, tak to bude vapka jak malina, dobře. A tak víš, jak supermoto nezastavíš. Jedu ještě tady má úmyslně, abych se dostal na benzinku. Biskupice, toto je taky taková velmi oblíbená lokalita, co se týká motorsportu. V minulosti se tady jezdívala Barum Rally, jezdilo se přes letiště, tady tuhle část se jelo. Na YouTube najdete legendární onboardy Jana Kupeckého, kdy tady jezdil v roce 2004 se Škodou Fabia VRC na prostý masakr. Samozřejmě, pokud člověk chce jet tady na to letiště trénovat, tak je soukromé a musí si to předem domluvit, zaplatit jim hodinovou sazbu. Nechci kecat, kolik to je, předtím to bylo 700 bez DPH na hodinu.
Teď už to asi bude dražší. Už tady jsme, tak by byl hřích se tady neprojet. Tak, jelikož tady nejsme oficiálně, tak jedu pryč, že? Tak mohl jsem si vybrat dvě cesty, kam a pojedu. Buď po tady této rozbité, anebo část po tom letišti. I když nesvítím ještě rezerva, že bych to hecnul, kam až dojedu, anebo tam něco chrstnu. Samozřejmě ani dnes nechybí servisní vozidlo Zuzanka, Natálka. Ti jedou samozřejmě po hlavních tazích. A je trošku popadaly stromečky, si vezmete, jak je to třeba tady brutálně rozbité. Jak ten kopecký tady letěl neskutečně. Masakr, jak ten podvozek fungoval už před 20 lety. A víš to, už je to 20 let. Samozřejmě nádherná příroda, nesmí chybět. Je právě, že když bydlíš tady na Zlínsku, na Valachoch, tak musíš využívat ten potenciál těch cest, co tady jsou, a že jasné, že když to máme, jo, nejblíž do Brna na okruh, tak nemůžeš jezdit, že jo, furt, že je do Brna, nebo když jsme jezdili na ty malé okruhy, tak vysoké mít to třeba 170 km, takže všechno je daleko, ale nedá se nic dělat. Jo, párkrát za rok tam zajedeme, minulý rok jsme jeli nějaké závody, potom vlastně, po tom vysoké mítě, jsem měl trošku to takové znechucené, tak jsem se na to vykašlal. Navíc jsem měl vlastně trošku naražené žebra. A letos jedeme úplně na klídek, nemáme v plánu žádné pretěky, nic. Jenom nějaké tréninky lehce a uvidíme, co příští rok. No, nebudeme zbytečně dojíždět to auto. Za náma nic, před náma auto. Tak, teď už se blížíme do Luhačovic a tady je to taková oblíbená lokalita pro pičr v klídečku. Šestečku už tam máme, chtěl jsem říct, dáme tam nejvyšší rychlostní stupeň, aby jsme měli prblačku jenom. A necháme to ševelit. A dojedeme pěkně v klídečku, tady je čerpací stanice. A tam natankujeme. Ještě taková trošku nevýhodička, co je, tak já nemám jaksi pružinku od stojánku. Nepodařilo se mi najít. Jo. Počkej, takže tady je 100 oktán jenom, tady. Dobrý den, jedete na 100 oktán? Aha, tak já tady když tak 100 oktánek hodím. No dívej se, tady to staré víčko je jaké takové robustné, větší. Aha. Dobře. Tak asi tam něco bylo. Za 170 korun. Jsem chtěl říct, jak se zdražovala ta cena benzínu, tak ti to nemůže rozhodit, když pořád tankuješ z rvy kila. A já jsem ani nemusel tankovat z rvy kila. Dobrý den, jestli můžu jedničku kartou. Aha. Jejda. Nemáte kartu? Mám to zrušit? Aha, nemám kartu, nemám nic. Takže počkám na manželku, jak dojede, jestli nevadí. Ona je hned za mnou. Jejda, tak to se strašně omlouvám. Tak, za chviličku. Už to se mi nepovedlo, já jsem si nevzal kreditku, já jsem si místo kreditky vzal kartičku VZP, panebože. Potřebujeme tady to neštěstí. Ahoj, díky. Tak, děkuju. Ano, paní tam říkali, že no, my jsme si říkali, jestli nám neujedete náhodou, říkám to, že z PZka, kamery, nevím, no. Ještě jsem říkal, tady kousek bydlí babička, ta by mě dala za uši. No jo, dívej, už je to zase špinavé, chuděrka. Tak, díky.
pokračujeme směle v krasu jízdě. Jsem chtěl říct, že na trošku schválili gumy, ale ono svým způsobem, jak vždycky naletíš na tu mokrou cestu, tak se ti schladí sami. Kaš. Kopeček si o to říká. No jo, tady voda. Škoda. Škoda té vody! A, tady je to trošku vyschlé. Tak si to zahrabalo ještě na té vodě i pozadí. Si říká, že to stín anebo voda. Ukáž, tady to vypadá, že je sucho. Štěrk. Se nám něco vyplavilo z lesa, z těch polňaček. Kamínečky. Sklidíme emoce, obec, a už se blížíme k místu činu. Do malebného městečka jménem Bojkovice. Jsou zde na kanále příznivci rally sportu mezi vámi. Klidně nám napište, kolik vás tady je. Co máte rádi rally, auta. Rovinka, ukáž? No, vidíš to? Tak opět vidíme přejezdový režim. Ty vole, oktávka s křídlem, vole, to bude nějaký pilot. Sklidíme to. Nebudeme to přehánět. Ten motor nemá rád, když jako dlouho držíš v krivi, víš co? Chviličku, dáme mu odpočinout, zase chviličku. Nebo celkově ty ostré jednováce to nemají rádi, když je držíš jako na šestku. No moment. Končili. Hej, se můžete pokochat, krásný bojkovický zámek. Pojedeme trošku na klídeček, ať nepohoršujeme. No dívej se na ty mraky, to je taková jak sázka do loterie, jestli bude pršet zrovna tam, kde jedeš, nebo ne. Dobrý. Kde to mám zaparkovat, když se chci jít podívat? Ty lidi, kteří mají strach od toho motorku, tak si ho nechávají tady, anebo vyjedeš na tu louku, pojedeš po té louce a
Perfektní, tak to díky za radu. Jasné, to mě nevadí. Nebudeš dělat kole. Nebudu dělat, já mám holé gumy. Kolo, to je pouda. A, to vypadá na Valdu. No to bude Valda. Chviličku jsme koukli a jsme obohaceni o kulturní zážitek a můžeme pokračovat dále. Je se nová cesta, paráda. No kravičky, ahoj, hello everyone. Fakt krátký převod a přesně proto si musíš škoupit 690. Ale to nevadí, my zpomalíme, ať ho natrápíme o kuriček. Tím, že já nejezdím tak často, vlastně letos jede tahle motorka po čtvrté. Jo, po čtvrté, dívej se, co to je. Když jsme vlastně jeli naposled, tam bylo 191 motohodin, no té doby jsem nejel, takže teď tam bude třeba 192, 2,5 pohodička. A právě proto je dobrá ta široká nabídka těch motardů, že si opravdu můžeš vybírat. No, takže určitě, kdybych já mohl, tak bych si koupil ještě, říkám, něco prostě KTM, Husqvarna, gas. Záleží, jaké barvě se ti to líbí. Teď vychází finančně nejlíp gas. Ale hodně by mě zajímala i ta Ducati. Tady dost hrby. Ty nerovnosti, to už je právě taková vyšší dívčí. Jak si s tím poradíš? Pojedu pomaličku, nechám ostatní jet, nebudu si to vůbec trápit. Toto vůbec není pro tuhle motorku, absolutně. Tady tyhle rovné úseky, hlavní tahy, tady prostě s tou motorkou nemáš kámo co dělat. Takže asi se na to vykašlu, otočím to a pojedu tady někde po těch bočních cestičkách, které jsou jako zrozené pro supermoto. To není nic pro mě tady ty rovinky, takže na to co? Počkej, já tady vidíš to tak pěkně otočit. No, můžeme se pokochat, co tady je. Vždycky člověk by to chtěl trošku rozkalit, ale nevíš, že si tady nepotkáš pejskaře. No, dobře se jede, ale nebudeme pohoršovat. No. Ale tady ta rovinka si úplně říká pro tu jízdu pozadí. Ty vole. Hoši, jak projede to auto.
Ty vole, za mnou nikdo. Přede mnou nikdo. Jsem uměl, když si jezdí s jednou rukou po zadním. Ale to raději v menší rychlosti. Ty vole, to nic nejde, vole, to je paráda. Vole, jak to netrénuju, ale už ani se zadní brzdou nic, takže musím si to ukaž oživit. Tohle to není možné, vole, ale dobré auto, že? Že do auta, už jsem si říkal, to není možné. To je neuvěřitelné. Musíš dávat bacha, jestli ti nevyjede nějaké auto. Že jednou se mi stálo, když jsem měl takhle nabuchláka kolem trampa po zádech, tak někdo vyjel z toho odpočívadla, že? Takže vždycky je důležité si na to dávat pozor a mít furt jakoby přehled na to, co se děje před tebou. Čest, čest, čest. Toto se mi právě líbí, víš, že jedu, nic nejde, kouknu před sebe, za sebe, nic nevidím, samozřejmě nikoho nenavádím. Vždycky jezdete na to letiště, jo, potrénovat. To jak já tady jedu, tak to je 100% jistota, jo, že nejedu prostě, že to nepinknu, víš, jako víš, do zábudu a tak dále, protože to nebudu hrotit, že jedu po cestě, nejedu na letiště. Takže když to budu chtět hrotit, tak prostě pojedu na letiště. A třeba teď jde auto, že? Tak no, nechceš být v krimi zprávách. A právě teď na houby, že potom deště je všude bahno, to nemá smysl nikde ani víš, že na okraj lesa. A samozřejmě, když jedeš ve dvou, tak je to vždycky lepší, že? Ale teď je situace trošku jiná, když máme maličkou. Okay, že to dojedu. Já to tady neznám, víš co? A rovně jsou Bojkovice. Oprava Žitková. Samozřejmě opět tady taky, jak většinou je ta těžba. No tak vidíš, tady trošku nečistoty. Je se na ty výhledy. Nikde nikdo, žádný provoz. Krásná příroda, rovná cesta. Kocháš se a jedeš po předním a potom se zase kocháš. Příroda, rozjedeš se. A jedeš po předním a zase se kocháš. No dobré, víte, co s tím chci říct, jo? To je pěkná zatáčka. No má třeba tendence, když jedeš potom předním, se ti to lehce stáče ta motorka do strany. To je způsobené tím, že vlastně kotouč máš z jedné strany. To je to stejné, že když tu třeba motorku práskneš na záda, tak taky, že jo, řetěz máš z jedné strany. Takže ten přenosil vlastně působí víc na tu jednu stranu té osky, takže logicky z toho třeba trošku, jo, při tom uvedení té motorky na záda nebo uvedení na přední kolo, tak mírně se ti to stočí a vlastně
to je taková základní věc, kterou jako ty musíš počítat, že si trošku jakoby najedeš nebo trošku tomu přizpůsobíš, jakože uchy těch řídítek. A to je krása, tady potůček pěkně. Špinavá. No jo. To potom zajedeme na Vapku. V tom strasti plném týnu, kdy jsem měl odpolední směnu a musel jsem se v té fabrice počít. Tak toto je naprosto zasloužená odměna, pěkně si vyčistit hlavu, provětrat se tady na motorce a jako třešičku na dortu to zakončíme tím točeným pivečkem a koukneme ještě na ty pretěky. Tady dochází k takzvanému stroboskopickému efektu, jo, jak ti to prosvítá ty sluneční paprsky vlastně mezi těmi stromy a ty vlastně pořád nevíš, že si v tom stínu není mokrá cesta a nebo nějaké nečistoty jako právě teď. Ale tady v létě, jak bude sucho, tak to bude úplně v topu. To je trošku bordel. No víš, jak to je, ono, tady máš pěkně akorát tak štěrk přes cestu. Jsou vlastně ty vyplaveniny z toho lesu po dešti. Jinak určitě doporučuji, třeba i když takhle jedu sám, tak vlastně pořád mám Zuzanku na drátě, jo, protože vozím si Senu a ona vlastně poslouchá to, co říkám já, jo, takže ona vlastně, kdyby byl nějaký problém, tak je schopná jako reagovat, jo, kde se zrovna nacházím. Protože vždycky, když vedu do dědiny, tak jí řeknu, kde se nacházím, v jaké dědině, takže i když vlastně nejsme spolu, tak pořád jsme spolu vlastně prostřednictvím té Seny. A nemusíš mít Senu, to záleží na jakýmkoliv komunikátoru, že vlastně ona má normálně spojený hovor, sluchátka, že s maličkou se prochází a přitom, že on mě má furt na drátě, takže super věc, doporučuju. A navíc vlastně i mě to vyhovuje v tom, že se cítím bezpečně, chápeš, fakt nikdy nevíš, kdyby náhodou, jo, tady zrovna srnka nebo něco by ti přiběhlo přes cestu, nebo cokoliv se může stát, nějaká nenadála událost. A právě pro tyto věci je to dobré mít. Vlastně mě, když bylo 16 a začal jsem jezdit po cestě na motorce, tak vždycky jsem chtěl s někým jezdit, mě to fakt nebavilo jezdit do samotě. A právě vždycky i pro to bezpečí, jo, nebo pro ten klid v té hlavě, jo, že prostě jedeš s někým a kdyby se ti něco stalo, někdo ti zavolá sanitku, pomůže ti. Takže všem doporučuji jezdit vždycky ve dvou. Pokud to samozřejmě jde. Pokud to nejde, chápu. Tak aspoň teda prostřednictvím toho telefonu a spojení s někým. Nebo takhle to vlastně aspoň dělám já, jo. To se mi líbí, takovéto výlety, protože to nevíš, v jaké dědině se budeš procházet s kočárkem, takže ty jsme v Pitíně. Já se přesleču, naložím motorečku. No jo, malá sova z pokoušek. Ahoj.
Tak před 7 minutama jsem tady má projížděl na motorce a dívej se na to, pěkně v civilu, s Natálkou a můžeme jít na pozdní oběd a to pivečko. Je to nádhera. Tak už jsme doma ve Zlíně a máme tady konec videa, takže doufáme, že se vám líbilo. Určitě nás nezapomeňte sledovat na Facebooku a Instagramu, kde přidáváme aktuální dění a novinky z našeho života. Pokud byste chtěli mít takový super merch, jako máme my, tak určitě navštivte stránky Motozem, dejte do vyhledávače ZX a bude vám k dispozici náš merch Catch Me If You Can, Supermoto, kšiltovky. No a my se brzy budeme těšit u dalšího nového videa, takže ahoj!